Dobrý den, takže já se jmenuji Veronika Perková a jsem environmentální novinářka. Píšu o ochraně životního prostředí do zahraničních publikací, ať už je to BBC, The Guardian nebo Scientific American. A tady vidíte některé z mých článků. A také se věnuji rozhovorům a dělám, publikuji skrze podcasty. Jsou v angličtině, jeden se jmenuje Nature Solutionaries, kde se bavím s ochránci přírody a druhý je teďka nově publikovaný podcast Population 8 Billion, který se věnuje právě problematice přelidnění a nadměrnému konzumu. Já jsem se k téhle oblasti dostala skrze rozhovory s novináři, protože už od roku 2014 dělám rozhovory s lidmi z celého světa a protože mě hodně zajímá ochrana přírody, tak jsem se rozhodla, že se budu bavit s lidmi, kteří se jí věnují. A postupně tady vidíte některé české i zahraniční ochranáře. No a postupně mě došlo, že každý ten ochranář se zabývá tím ochranou toho svého určitého druhu, který má oblíbený. Ať už jsem se bavila s lidmi, kteří chránili sladkovodní ryby, želvy, korály, bojovali proti ilegálnímu obchodu se slony, nosorožci, zakládali národní parky. Jenže vždycky v té své práci naráželi na limity a na hranice. A těmi hranicemi jsme hlavně my lidé. To znamená, ochranáři, které jste viděli, a mnozí další, se kterými jsem se bavila, tak ačkoliv se snaží ze všech sil tu přírodu chránit, nebo ta jednotlivá zvířata chránit, tak neustále naráží na tlak ze strany lidí. Ať už je to to, že v té určité rezervaci, ve které chrání to zvíře, najednou tam přicházejí lidé, kteří tam chtějí stavět silnice uprostřed rezervace, což samozřejmě, že naruší život těch zvířat a ten koloběh. Nebo je to tlak na hranicích těch rezervací, kde se tam začínají těžit různé minerály a ukrajuje se postupně ta rezervace. Nebo je to lov, ilegální lov zvířat, případně různé znečištění. Takže i přesto, že ta práce těch ochranářů je úžasná a měli bychom ji podporovat, tak naráží na své hranice a hlavně neřeší ten skutečný problém, kterým podle mě to je to, že je nás na světě hodně a spotřebováváme hodně zdrojů. A tady tomuto fenoménu se říká Earth Overshoot, znamená to takzvané přestřelování planety. A to je to, že v současné době ta populace 8 miliard spotřebovává tolik zdrojů, jako bychom žili na 1,8 planetách. A samozřejmě, že to záleží na různých zemích, takže Spojené státy budou mít tu spotřebu těch zdrojů, třeba spotřebují 4 planety, zatímco Súdán bude 0,8 planety. Nicméně celkově ta celá naše populace spotřebovává více, než máme a znečišťuje více, než ta příroda je schopná regenerovat. A samozřejmě, že čím víc nás bude, tak tím to bude těžší chránit tu přírodu. A mnozí lidé se domnívají, že jasně, chránit přírodu, tak to jsou takový ti zelení, kteří se uvazují ke stromu a to my tady ve městě nepotřebujeme, protože my si skočíme do obchodu, tam si nakoupíme jídlo, chodíme do kanceláře a ta příroda je někde za lesem, tam se v sobotu projdeme a tak to končí. Jenže si neuvědomujeme, že my tu přírodu k našemu životu potřebujeme. My máme jenom jednu planetu, nemáme 1,8 planety. A pokud tady chceme žít dlouhodobě a naše děti a praděti, tak bychom se o ně měli starat. To znamená, ochrana přírody není jenom něco pro malou skupinku lidí, ale je to důležité pro nás všechny. A pak jsem se postupně začala propojovat s organizacemi, které se tou otázkou přelidnění nebo nadměrného růstu populace i spotřeby těch zdrojů zabývají. A hlavně tedy organizacemi zahraničními, které vidíte tady na tom slajdu. Population Media Center, Population Matters, Population Connection, Population Balance. A taky jsem stála u zrodu aliance, která se jmenuje Stable Planet Alliance. A to je organizace, která združuje organizace z celého světa zabývající se tady touhle tématikou a hodně také se snaží vyjednávat s OSN na toto téma. A začala jsem postupně dělat rozhovory s lidmi, odborníky, kteří se zabývají demografií, reprodukčním a sexuálním zdravím, ochranou přírody, etikou. A tady na tomto obrázku vidíte některé ženy, se kterými jsem se bavila a je tam konkrétně i Florence, kterou zmiňovala tady
pan Greg už nahoře vlevo, od níž tam byl ten pěkný cipa. No a díky těmto ženám jsem si uvědomila, že pokud chceme mít zdravou planetu, tak bychom měli být zdravými, měla by být zdravá populace a hlavně ty nejnáchylnější nebo nejcitlivější skupiny, kterými jsou ženy a dívky. Na světě je víc, ta čísla se mění, je to buď 217 až 207, nebo ty odhady jsou, že na světě je asi 270 milionů žen a to číslo neustále roste, které chtějí zabránit těhotenství, ale nepoužívají moderní formu antikoncepce. A není to tak, že oni by nevěděli, kde tu antikoncepci můžou sehnat. Oni to ví dobře, kde ji můžou sehnat, nebo ten kondom, ale je jim bráněno, aby tyto ochranné prostředky používali z různých důvodů. Jak už tady bylo zmíněno, může to být ze strany náboženství, jsou to patriarchální vlivy a tak dále. Kromě toho, další, to už tady bylo zmíněno, že téměř polovina těhotenství na světě, asi 120 milionů, je neplánovaných a více než polovina končí interrupcí. A to není všechno. V mnoha oblastech ženy nemají vůbec možnost. Třeba byly tady na obrázku státy jako Niger nebo Afghánistán, kde je to porodnost nad 6%, nad 6 dětí na ženu, tak tam to není tak, že by ty ženy chtěly mít 6 dětí, ale oni nemají jinou možnost. Oni se nesednou s partnerem, aby se domluvili tak, mě je teďka 20 let, tak kolik bys chtěl mít dětí. To se prostě tak nějak jako děje v tom průběhu jejich života a často nemají vůbec možnost říct, kolik chtějí mít dětí, jak ty děti chtějí mít daleko od sebe, jestli vůbec chtějí mít děti, to vůbec jako nepřipadá v úvahu, že by třeba nechtěli mít děti. Jo? Je jim znemožňováno používat tu antikoncepci nebo například jsou provdávány ještě jako děti. Asi třetina dívek na světě je provdána pod 19 let. Třetina. A v některých státech, jako v Nepálu, je to třeba až 37%. A samozřejmě, že ty dívky do toho nejdou dobrovolně, že většinou jim to domluví rodiče. Dále dívky nemají možnost dokončit střední školu, jsou obětí sexuálního a domácího násilí. Takže pro mě je tady tahle ta tématika nejenom environmentální, ale i hodně feministická nebo emancipační, že vlastně tady jde o práva žen. A myslím si, že k tady těmto číslům, ať už je to těch 270 milionů žen, které si nepřijí být těhotné, ale nemůžou se rozhodnout, nebo to, že dívky by chtěly jít do školy, ale nemůžou, tak myslím si, že k tomu dochází hlavně kvůli hluboce zakořeněným společenským normám, které tady existují už od pradávna, už od doby biblické nebo ještě předtím, kdy a které určují i dnes, 2000 let poté, jak mají ženy žít. Prostě ty normy fungují, nebo jsou všude, a je to například jedna z nich je, že každá žena musí mít děti a pokud žena nemá děti, tak je to selhání nebo je zvláštní, nebo pokud děti nechce mít, tak je prostě stigmatizovaná. Znám některé ženy ze svého okolí, které i u nás jsou terčem nekonečných otázek, kdy už budou mít děti a proč je nechtějí mít, nebo že je to sobecké a tak dále. Přitom by to mělo být rozhodnutí každého z nás, tato otázka. Další věc je důraz na to, že žena by měla mít hodně dětí. Například u nás je běžné mít 2 děti, ale v některých jiných státech by na ženu, která má 2 děti, bylo pohlíženo zvláštně. Měla by jich mít víc a tam se nikdy nebere v potaz to, co chce ta žena, ale vždycky ten tlak toho okolí na ní. Takže ty společenské normy, které jsou okolo nás, mají obrovský vliv samozřejmě že i na tu porodnost a na životy žen a dívek. A proto se mně moc líbí práce organizace Population Media Center, o které teď budu mluvit. Což je organizace, tady mám teďka docela dlouhý text. Je to organizace, která na rozdíl od ostatních těch organizací, které se zabývají přelidněním, se nesnaží vzdělávat lidi teď, jak já vás tady, jak vám tady cituji jednotlivá čísla nebo vám tady ukazujeme grafy,
ale snaží se ty lidi vzdělávat o tady těchto tématech zábavně skrze seriály, takže si to vlastně ani neuvědomují, že je to nějaké vzdělávání. Spíš to vnímají jako formu zábavy. A oni se snaží skrz ty seriály vlastně měnit ty hluboce zakořeněné společenské normy, tak, aby byly, tak, aby ti lidé se mohli rozhodnout, jak to opravdu chtějí. Možná opravdu chtějí mít 7 dětí, ale možná ne. Možná dívka nechce jít do školy, ale možná ano. Takže vlastně dávají ty alternativy a možnosti a lidé se potom můžou rozhodnout. A hodně pracují, když teďka říkám seriály, tak si skutečně představte seriály, jako je Ordinace v růžové zahradě, nebo... Dobře, tak já řeknu třeba Teorie velkého třesku, nebo nevím. Prosím? Dobře, no, takže každý si určitě dokáže představit nějaký seriál, který se mu líbil a prostě... Každý z nás se rád baví, že jo? A toho právě to PMC využívá, že, nebo teď nechci říct, jako zneužívá, ale využívá, že tohle je opravdu skvělá forma vlastně vzdělávání. No a oni vycházejí z toho, že nemá cenu, tak jak to třeba novináři dělají, přičemž i já jsem novinářka, neustále lidi vzdělávat a bombardovat skrz články a říkat jim, a tohle je změna klimatu a to ji způsobuje, tady takové má tady toto jsou ty důsledky, tak to přesně všechno funguje a tohle přesně proti změně klimatu můžete dělat, protože to, že já si ten článek přečtu a přečtu si jich 5, 10, 15, vůbec neznamená, že já potom něco udělám. Já můžu být největší odborník na změnu klimatu, na přelidnění, na ztrátu biodiverzity, ale můžu klidně zavřít internet nebo noviny a pak si jít domů svou cestou a nic s tím neudělat. Naopak, když ve svém okolí vidím, že jsou vzory nebo lidé, kteří to můžou být moji kamarádi, kolegové, osobnosti, které obdivují. A když najednou u nich vidím, že oni něco dělají a mění, tak je to pro mě mnohem inspirující, nebo inspirativní. A taky mám větší pravděpodobnost, že třeba to svoje chování změní. Když bych byla na tu změnu sama, třeba když bych byla v tom Nigeru a řekla bych všem, tak já budu mít 2 děti a vy všichni budete mít okolo mě 7, tak se budu cítit hodně sama a budu pod velkým tlakem a bude to pro mě těžké. Ale když najednou třeba se tam odvysílá ten seriál a ty hlavní postavy ukážou, že 2 děti je mít fajn, protože se o ně dokážu lépe postarat, dokážu jim zajistit lepší vzdělání, lepší zdravotní péči a my s partnerem na sebe máme dokonce i více času, tak potom si o tom třeba ti lidé můžou začít večer povídat, ten pár nebo kamarádky, protože ty seriály se většinou vysílají delší dobu, takže lidé mají čas ty myšlenky vstřebat a najednou se o tom otvírají ty konverzace a stává se to přijatelnější. Takže je velice těžké cokoliv změnit v našem životě, když jsme na tom sami a my ty vzory potřebujeme. A můžou to být vzory vy, konkrétní, pro vaše okolí, anebo to můžou být klidně i vzory fiktivní, ať už postavy z knížek nebo právě postavy ze seriálu. Možná si řeknete seriály, že přece seriály jsou blbost, člověk se z nich nikdy nic nedozvěděl, ale... William Ryerson, což je právě zakladatel a prezident téhle organizace, tak říká, že lidé nechodí domů večer proto, aby si četli brožurky o tom, jak mají zdravě žít a chovat se ekologicky. Lidé si chodí večer domů odpočinout a nechat se bavit masovými médii. Výzkumy ukazují, že oblíbené postavy v seriálech dokážou významně ovlivňovat to, jak se lidé v běžném životě chovají. Navíc seriály mají velké publikum. A bavíme se o publiku, třeba průměrný seriál sleduje nebo poslouchá, protože hodně těch seriálů se vysílá v Africe a tam je hlavní médium rádio, tak až třeba 1,5 milionu lidí. Některé ty seriály poslouchal třeba 11 milionů lidí. To znamená, to je mnohem větší dosah, než když vytisknete letáčky a rozdáváte je na ulici. Navíc tím, že ty seriály se vysílají dlouhou dobu, rok až dva, jedenkrát nebo dvakrát týdně, tak to těm lidem poskytuje mnohem větší prostor pro to experimentovat v tom svém vlastním životě a udělat nějakou změnu. Protože když si přečtete letáček, který vám něco říká, já nevím, měli byste 3x týdně cvičit, abyste neměli vysoký krevní tlak,
tak si to přečtete, řeknete si, to je asi pravda, ale pak ho odhodíte a jdete dál. Zatímco, když ten seriál sledujete dvakrát týdně, rok nebo dva, tak je tam mnohem větší čas na to, ty myšlenky vstřebat. A ty seriály se nenapíšou jen tak na koleni. Je to opravdu vědecká práce, založená na základě mnoha výzkumů. A začíná to tak, že například to PMC, které má kanceláře po celém světě, nebo v několika státech na světě, jde do určité oblasti. Může to být například do toho Nepálu a tam začínají dělat etnografický výzkum. To znamená, přijdou do určité oblasti a teď ti lidi z toho PMC se tam začnou bavit s těmi místními lidmi, opravdu jako běžnými lidmi, a začnou se jich vyptávat na to, jaké mají problémy, co zažívají, takže například tam z těch rozhovorů vyjde, že třeba, dejme tomu, to může být právě ty dětské sňatky, jak jsem říkala, že 37% dívek v Nepálu se vdává do věku těch 19 let. A můžou tam být i další, může to být třeba šíření HIV nebo to, že dívky nechodí do škol. A oni z toho tak vyfiltrují třeba dvě hlavní témata, kterým se potom věnují v tom seriálu. Potom prozkoumávají vládní nařízení a programy, aby to nebylo tak, že oni něco říkají lidem, nebo dejme tomu, by tam dali program, nebo by tam dali třeba reklamu na to, že tady v místě reklamu nebo radu, aby lidé chodili, dejme tomu, na nějakou tu kliniku, kde můžou mít přístup ke zdravotnické pomoci, jenže by tam žádná klinika nebyla. Takže to nedává smysl. To znamená, oni nejenom, že se těch lidí ptají na to, jaké mají problémy, ale musí zjistit, jestli na tom místě jsou ta místa, kam je potom posílají, nebo jestli ten stát má třeba nějakou tu politiku týkající se, ať už je to zdravotnictví nebo vzdělávání. Potom naberou a vyškolí místní spisovatele a scénáristy. To znamená, to nejsou seriály, které by byly tvořené v Americe pro Nepál nebo v Americe pro Zambii, Namibii, ale jsou to seriály, které se píšou ti lidé, kteří na tom místě skutečně bydlí, a jsou to třeba, kdybych to přirovnala, tak by to byli ti nejslavnější scénáristi nebo spisovatelé, jak kdyby tam třeba najali vývěd. Oni je potom vyškolí a vytvoří ten seriál. Seriál typu, jak jsem říkala, třeba ta Ordinace v růžové zahradě nebo tak, která prostě většinovou populaci baví. A pracují tam se třemi postavami. Jedna ta postava je pozitivní, to znamená, je to třeba dívka, jejíž rodiče... Třeba jejich dívka, která má tetičku, a ta jí domluví, že by se měla vdát. Té dívce je 15 let, ale její rodina se za ní postaví a řekne ne, ona se nebude vdávat, ona bude pokračovat ve škole. Takže to je jakoby ten pozitivní ideál. Potom jsou negativní postavy, což jsou postavy, které například řeknou, co by chodila do školy, co nejdřív ji provdáme, ať má hodně dětí. A potom je střední postava, což je, se kterou se nejvíce lidí ztotožňuje, protože většina lidí v těch různých otázkách nemá jasno. Oni tápou, to znamená chvíli se přikloní k názoru té pozitivní osoby, chvíli k té negativní, ale v průběhu toho roku nebo dvou, co se ten seriál vysílá, se většinou potom přichýlí k tomu, že k té pozitivní, neboli k té změněné společenské normě, ať už je to třeba to, že je fajn, aby se manžel s manželkou bavili o tom, kolik mají mít dětí. Je správné se chránit při sexu kondomem, nebo je správné, aby se dívka vdávala, až když ona sama chce, a ne ve 13 letech. A teď, jaké ty seriály mají dopad? Za posledních 20 let teda PMC vytvořilo 40 seriálů, vysílalo se ve 30 jazycích, a odvysílali se v 50 zemích. To je asi hodně číslo. Každopádně ty seriály viděli nebo slyšeli miliony až 100 miliony lidí. Jeden z nich je například Ruvandare, Půlnoční déšť, a ten vedl k tomu, že v severní Nigérii začalo používat antikoncepci 1,1 milionu lidí, což po odvysílání toho seriálu, což je opravdu velké číslo. A měl poslechovost asi 12,3 milionu lidí. Což byla 70% populace v té určité oblasti.
Jiný seriál, který se jmenuje Vencer el Miedo, Překonej svůj strach, tak po každém dílu toho seriálu 2800 diváků v Mexiku zavolalo na Maxfam hotlinku, aby skonzultovali své reprodukční a sexuální zdraví. To znamená, ptali se na různé otázky, ať už je to ten jejich zdravotní stav nebo rodinné plánování. A dospělí diváci měli 1,5x větší pravděpodobnost, že s dětmi proberou ochranu při sexu než nediváci. To znamená, ty seriály pomáhají lidem otvírat témata a bavit se s nimi, bavit se o nich s jejich. Tady je ten Hillcore, jak jsem říkala, v Nepálu, tak po odvysílání seriálu Vlnky ve vodě se zvedlo procento dívek, které se aktivně snažily zabránit dětským svatbám z 12 na 56%. A to už byly dívky, buď kterým byl sám nabídnut ten sňatek, anebo když o něm například slyšeli z okolí, že by jejich kamarádka se měla vdávat, tak proti tomu zakročili. No a poslední, který seriál, který jsem chtěla citovat, tak protože jsem citovala seriály z různých kontinentů, ať už to byla Afrika, Asie, Latinská Amerika, tak tohle je i USA, protože samozřejmě, že i na globálním severu máme také problémy, tak například v USA je vysoké procento adolescentních těhotenství u latinskoamerické komunity. A tady tenhle seriál zaplatil jeden člověk, nějaký podnikatel, který bydlí v Americe a je latinskoamerického původu a záleželo mu na tom, aby tam ty dívky, aby se vyřešil tady ten problém, aby prostě nebyly těhotné v tom věku, kdy je to pro ně riskantní. Takže vytvořili seriál, který byl neuvěřitelně oblíbený v Americe a během prvního měsíce od vysílání toho seriálu začalo 27 tisíc lidí používat aplikaci The Check od společnosti Planned Parenthood, která jim pomohla zjistit, jestli se potřebují nechat testovat na pohlavně přenosné nemoci HIV nebo jestli jsou těhotné. A na závěr bych ještě dala citát, protože tady tohle byla čísla, ale PMC dostává i hodně osobních zpráv, ať už jsou to dopisy, SMSky nebo různá osobní svědectví od těch posluchačů a diváků. A jeden z nich je od posluchačky show, která byla v Etiopii a tam měla opravdu velký dopad na různá témata i třeba na snížení porodnosti. Tak tam jedna paní říká, že mám 5 dívek. Doktor mě řekl, že pokud porodím ještě další dítě, umřu. Můj manžel na mě nicméně tlačil, abych mu dala ještě další děti. Věken Kignit, což je ten název toho seriálu, jsem se dozvěděla o tom, že páry by měly tato témata spolu probírat. Poté jsme se dohodli, že už nebudeme mít žádné další děti a že se budeme co nejlépe snažit se starat o ty děti, které máme. Nyní chodím na antikoncepční injekce a jsem zdravá. Takže tohle je teda práce organizace Population Media Center a já jsem konkrétně pro ně dělala podcast, takovou tu typickou formu vzdělávání, rozhovory s různými odborníky na téma přelidnění a nadměrné konzumace zdrojů a ten se jmenuje Population 8 Billion, takže děkuju. Takže